Kapitola 8: Prázdný trojuhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání: spočítej a napiš. Budeme počítat písemné sčítání, čili si zopakujeme, odkud kam budeme počítat. Budeme vždy počítat ze spoda nahoru. Proto tady to jsou ty šipky. Kdo chce počítat dobře písemné sčítání, musí tyto příklady už znát z paměti, protože se potom může soustředit na to, aby ty výsledky zapisoval přesně do sloupečku pod sebe. Takže dvě a jedna, 3. To musí lítat. Šest a jedna, sedm, ano, správně, říkáte to dobře. Dvě a šest. Osm, kdo byl rychlejší? 4 a 4, 8. 5 a 2, byl těžší příklad 7, 0 a 5 5. Takže s první řadou jsem vám pomohl a tu druhou tu 100% zvládnete sami.